Čau lidi, vítám vás v Denny u mého druhého videa. Dneska točím challenge, bude to fackovací challenge. Fackovací challenge je to, že jeden dává otázky a druhý vlastně, když neodpoví, tak dostane malou facku a pak se ty facky zvětšují. Asi se ptáte, proč tady sedím sám, bratr stojí za rohem a já mu řeknu, až má přijít, jo. No tak já vám něco řeknu, tak prostě třeba. Já bych se ho zeptal, když jsem se narodil, že jo. No a on, kdyby nevěděl nebo mi neodpověděl, tak mu dám takhle malou facku a potom se ptá on, že jo. No tak pojď sem. Čau lidi. No tak tady to je můj bratr. A já si myslím, že můžeme začít. No tak můžeme začít. Tak, jakou mám nejoblíbenější barvu? Černou. Jakou mám teda nejvíc? Jak jako nejvíc? Barvu, kterou mám nejraději. Zelenou. Špatná odpověď. Červenou. No tak teď já. Au! Netrefil jsem se. No tak jakou mám já nejradši barvu? Černou nebo růžovou? Je to růžová, růžová. Ne, to byla jenom sranda, jenom tak, abyste se zasmáli, je to černá. Správná odpověď. Jo. No tak ty? Tak. V druhé třídě, nebo tak když jsem měl vyřečení, tak v druhé třídě, z čeho jsem dostal 2? Z českého jazyka. A ještě z něčeho? Z prvouky. Špatná odpověď. Jo. Z pracovní činnosti. S tou krávou. Pardon. No ale vy to asi víte, že jo. No, tak řekni nejkulatější. Můžu přestat smát. Řekni nejkulatější. Nejkulatější. No jo, tak macku. To strašně bolelo. Oh. No tak dál, říkáš ty? Tak třeba... Kolik mi je let? No tak teď to bude trochu trapný, že nevím, kolik je mému bráchovi. Ale myslím, že 9 a bude ti teďko 10 v září. No, ale kolik, když mi za chvíli bude 9, tak kolik? 9,5. Když si to spočítám. Správná odpověď, jo. Špatná odpověď. 9,3/4. A do facku si nedostal. 9,3/4 ti bude volet až v květnu, ty demente. To je za chvíli, tak to řešit. Za 2 měsíce, hovado. No, tak kolik mám prstů? Tak, no 10 až 11. Blbě. 20. Dobrý, to odcházím za prezidentem. Ale nejde. No, tak třeba... Když jsem měl nejlepší den No. v tomto měsíci,
Nevím. No, tohle by bylo asi všechno. Dneska. Tohle by bylo asi všechno a dejte like, odběr, koment, popřípadě dislike a čus.